Posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení a milí posluchači, vítám vás u Bleskových zpráv. Dnes máme 25.8.2020 a vy v první části našich zpráv uslyšíte informace od Boženky Whitingerové. V druhé části se pak zatočíme na politickém kolotoči doktora Ivana Davida. A máme tady první zprávu, která je z pondělí 24.8.2020 z nočních hodin. Ukrajinská armáda zařadila do výzbroje nový raketový komplex, informuje o tom tisková služba ukrajinského ministerstva obrany. V Minsku informovali o pokusu o útok na Lukašenkovu rezidenci. Lukašenkova tisková mluvčí Natalia Esmont ale prohlásila, že odvaha demonstrantům příliš dlouho nevydržela. Ve Světové zdravotnické organizaci informovali, že nosit roušku dává smysl až od 12 let. WHO také poznamenalo, že plastové štíty zajišťují mnohem méně ochrany než zdravotnické roušky. Medvedčuk vyjmenoval hlavní nepřátele Ukrajiny. Podle jeho slov ekonomická degradace vedla k degradaci sociální, což jsou dva největší nepřátelé Ukrajiny. Kritizoval i neprofesionalitu stávajícího politického vedení země. Vysoký věk nebrání Bidenovi, aby plánoval být prezidentem na dvě volební období. V Luganské republice proběhla akce po legendární trase bílých kamazů. Informuje o ní tisková služba veřejného hnutí Mír Luganské oblasti. Ukrajinská armáda se připravuje na útok na Donbas. Vyplývá to z kompletní zprávy o vojenské situaci v Luganské republice za uplynulých 24 hodin. Proč se proruské síly v Bělorusku nemohou prezentovat pod bílé červeno-bílou vlajkou? Vladimír Lindrman rozebírá podstatu barevných revolucí a kritizuje naděje proruských sil, že by po vítězství běloruského Majdanu mohli se podílet na moci. V takovém případě by státní politika Běloruska byla vyloženě protiruská, včetně útoků na ruský jazyk a ruské vzdělávání. Známý zpěvák Oleg Gazmanov se zastal Donbasu a kritizoval OSN za manipulace ohledně zdravotního stavu Navalného. Politika dvojí tváře OSN je zarážející. Události v Bělorusku lze číst i mezi řádky. Moskva a Minsk mají šanci odhalit a zničit evropské pokrytectví. Kritický stav Navalného západ se aktivizuje. The New York Times opět přišli s historkou o možné otravě Alexeje Navalného. Černé skříňky ukrajinského Boeingu přivedly experta k neočekávané verzi katastrofy MH17. Jde o prodlevu mezi explozí a ukončením činnosti černé skříňky. Mezi oběma případy je právě v tomto ohledu rozdíl, což znamená, že MH17 nemohl být sestřelen raketou. Mohutný výbuch přerušil dodávku elektřiny po celé Sýrii, informuje o tom syrská státní televize s odvoláním na ministerstvo energetiky. Japonského novináře rozčililo zmizení stop Japonska na Sachalinu. V roce 2003 začala komplexní rekonstrukce. Puškov ocenil Lukašenka se samopalem v ruce při vystupování z vrtulníku před Palácem nezávislosti. Vypadal odhodlaně. Navalnej může na několik měsíců přijít o možnost aktivně zasahovat do politiky. Informuje o tom filantrop, který umožnil převoz Navalného do Německa.
Mobilizační zdroje běloruské opozice dosáhly svého maxima, víc lidí už nepřijde. Opozice má šanci účastnit se politického života země. Lukašenko dal ale včera na srozuměnou, že nehodlá ustupovat tlaku ulice. Němečtí lékaři informovali kolegy v Omsku o zdravotním stavu Alexeje Navalného. Poděkovali omským lékařům za záchranu jeho života. Ukrajinci se poučili, vědí, kam vede vítězství barevných revolucí 6 let po Euromajdanu, vyjádřili Ukrajinci v průzkumu většinovou až drtivou, tedy 92% podporu Lukašenkovi, 8% podporuje běloruskou opozici. Na průzkumu je zajímavé, že prakticky nikdo nevyjádřil neutrální postoj či lhostejnost. Na den nezávislosti je třeba poblahopřát nikoli Ukrajině, ale Krymu a Donbasu. Ze všeho toho, co kdysi bylo Ukrajinou, jsou reálně nezávislé a svobodné jen ty regiony, o které Ukrajina přišla. Desítky v uvozovkách nemocných Ukrajinců se snažili proniknout do Ruska, hlásí FSB. Zadržení se přiznali, že předložené lékařské zprávy získali na území Ukrajiny za $300 až $450. Koronavirus v Rusku, nových případů za posledních 24 hodin je téměř dvakrát tolik, co vyléčených. Rakousko poprvé prohlásí ruského diplomata za osobu non grata. Diplomat jako nežádoucí osoba bude nucen opustit zemi do 1. září. V Bělorusku byli zadrženi šéfové opoziční v uvozovkách koordinační rady. Připomeňme, že tato samozvaná rada plánovala mírumilovné převzetí moci v uvozovkách v republice, což je trestný čin. Den nezávislosti jsou na Ukrajině pořádány pochody neonacistů, hromadné modlitby a rusofobní projevy. Od rána jeden skandál za druhým. Lukašenko požaduje, aby si to ředitelé škol vyřídili s nespokojenými učiteli. Ti, kdo odmítají dodržovat principy státní ideologie, nemají ve školství co pohledávat. Ukrajinské ministerstvo vnitra varovalo Minsk před v uvozovkách cestou nikam. Reakce Minsku byla okamžitá na Ukrajině. S tím máte bohaté zkušenosti, že? Běloruské ministerstvo obrany informovalo o leteckém útoku ze strany Litvy. Šlo o sondu složenou z 8 nafukovacích balónů s protistátní symbolikou. Paříž opět v ohni, pogromy v centru francouzského hlavního města. Fotbaloví fanoušci odpalovali petardy, napadali policisty, ti pak použili slzný plyn. V Německu připravují půdu na oznámení o otravě, zatím se vyjadřují, že otravu považují za v uvozovkách částečně pravděpodobnou. V Berlíně jsou přesvědčeni, že ruský bloger by měl dostat osobní ochranu. Ukrajinští ozbrojenci posílají na Donbas vzdušné v uvozovkách dárečky, které mohou představovat vážné ohrožení, vyplývá to z prohlášení armády Doněcké republiky. V Německu bylo zveřejněno předpokládané datum setkání normandské čtyřky. Mělo by to být v září. Ukrajinský ministr zahraničí Kuleba se pokusil definovat, kde leží v uvozovkách klíč od míru na Ukrajině, a jmenovitě zmínil Rusko. Ukrajinský ministr definoval rozdíl mezi ukrajinským Majdanem a událostmi v Bělorusku. Poznamenal, že jakékoliv další posilování pozic Ruska v Bělorusku neodpovídá národním zájmům Ukrajiny. První várku ruské vakcíny proti COVID-19 dostane Bělorusko.
Už je to tady. Němci určili typ látky, kterým byl údajně otráven Navalny. Přesněji látku určí až později po další podrobnější analýze. Bělorusko podepsalo s Ruskem nové vojenské kontrakty, informovala o tom tisková služba běloruského ministerstva obrany. Likvidují se veškeré materiály ohledně speciální operace. Pracovník tajných služeb informuje o fiasku s únosem ruských v uvozovkách bojovníků soukromé armády. Na Ukrajině se stále ještě nemohou zpamatovat z nevydařené operace ukrajinských tajných služeb, které plánovaly únos bojovníků ruské soukromé armády. Kyjevský propagandista Jurij Butusov si myslí, že tento nezdar se negativně odrazí na vztazích Kyjeva a Washingtonu a poškodí image Ukrajiny. Němečtí lékaři informovali o zdravotním stavu Alexeje Navalného a vývoji jeho nemoci. Kravčuk informoval v interview pro Dmitrie Gordona, kam by mohly být z Minska přeloženy rozhovory o Donbasu. Měla by to být nějaká neutrální země. Německo vyzvalo k vyšetření v úvozovkách otravy Navalného a potrestání viníku. Němečtí politici vyzvali Ruskou federaci, aby v plném rozsahu vyšetřili tuto událost a potrestali ty, kdo čin spáchali. Vážení, nemohu si to odpustit, ale nechte ho vystřízlivět, řekla bych. Alexandr Turčinov vyzval Zelenského, aby zahájil útok na Krym. Jak si myslí Turčinov, za ztrátu území je odpovědných mnoho lidí, včetně bývalého prezidenta Janukoviče. Na ubytovně výcvikového centra ukrajinské armády došlo k výbuchu, informuje o tom tisková služba výcvikového centra pozemních vojsk ukrajinské armády Děsna. Ruští lékaři komentovali údajnou otravu Navalného. Němečtí lékaři informovali, že Navalného organismus byl vystaven působení jedu ze skupiny inhibitorů cholinesterázy, tedy brzdící produkci tohoto enzymu. Bývalý ukrajinský premiér Nikolaj Azarov vysvětlil, proč se Ukrajina vzdala jaderných zbraní. Šlo o důsledek prudkého poklesu ekonomiky. Bělorusko povolává vojáky ze zálohy a uvádí vojenské jednotky do nejvyšších stupňů bojové pohotovosti. V sobotu prezident Aleksandr Lukašenko prohlásil, že NATO přisouvá svá vojska k hranicím republiky. Od okamžiku rozpadu Sovětského svazu až do dneška čelilo Bělorusko podle různých odhadů 5 až 6 pokusům o organizaci Majdanu. Nacisté požadují od generálního prokurátora Ukrajiny, aby propustil podezřelé z případu široce medializované vraždy. Před kanceláří generálního prokurátora Ukrajiny v Kyjevě se srotili radikálové. Vážení, to byla poslední zpráva od Boženky Weitingerové, která čerpá ze zdroje rusvesna.su. A my se podíváme na další část dnešních bleskových zpráv, a sice na politický kolotoč doktora Ivana Davida. Informace od doktora Davida má název Půl Běloruska za 52 milionů eur. V neděli zveřejnila část pro západní běloruské opozice v uvozovkách svůj program. Pokud by uspěli v opakovaných volbách, chtějí v zemi provést totální privatizaci ekonomiky, neprodyšně uzavřít hranici s Ruskem a zakázat používání ruštiny. Pro západní část opozice má podle odhadů podporu asi 10% obyvatel. Je to ta v uvozovkách parta, které Evropská unie podle rozhodnutí Evropské rady posílá na jejich činnost 52 milionů eur. Přispívá
zbývá jim i český státní rozpočet 40 miliony korun z kapitoly Ministerstva zahraničních věcí. Politický program v uvozovkách západníků byl zveřejněn ve formě letáků a na internetu. Většina textu byla dvojjazyčná v bělruštině i ruštině. Ve verzi psané rusky však byla vynechána pasáž o privatizaci. Více než 80% občanů Běloruska mluví rusky, ale nikoli bělorusky. Připomíná to situaci v Irsku, kde jsou úředními jazyky angličtina, tedy jazyk bývalých okupantů, jimž ale hovoří většina národa, a irština, co by původní řeč keltské většiny, kterou však dnes ovládají jen vlastenečtí v uvozovkách fajnšmekři. Během dneška už text kompletně přeložili stoupenci pro ruské opozice. Těch je mezi opozičníky naprostá většina. Z dvojí hry západníků udělali pořádný skandál a už mobilizují občany do budoucího politického střetu. Jde o hodně, o více než polovinu podniků v zemi a také o to, aby Bělorusko nedopadlo jako Ukrajina, tedy naprostým ekonomickým rozvratem, který nastal po podpisu asociační dohody EU-Ukrajina, které byly podmíněny zrušením společného trhu s Ruskem. Bělorusku je 60% podniků ve státním vlastnictví. Současný prezident Alexandr Lukašenko se v roce 1994 dostal k moci s programem zastavení divoké privatizace, která do té doby i v Bělorusku, stejně jako v Rusku, probíhala podle západních not. Pro většinu podniků se po nějaké době nutnosti dotování ze státního rozpočtu podařilo najít smysluplnou výrobní náplň. Pomohla jim zejména konsolidace ruského hospodářství, k níž došlo po nástupu prezidenta Vladimíra Putina. Strojírenské výrobky z 9milionového Běloruska našly dobré uplatnění na 150milionovém společném trhu Euroasijské ekonomické unie. Běloruské podniky se úspěšně účastní i ruských zbrojních zakázek. Exportně nejúspěšnější protiletadlové systémy na světě S-300 míří mimo Ruskou federaci na podvozcích z Běloruska. Kromě toho však na hospodářské spolupráci se zeměmi bývalého Sovětského svazu, kterou inspirovalo a organizuje Rusko, Bělorusové vydělávají i nákupem surovin, zejména ropy a plynu, za výhodnější než světové ceny. Tohle všechno by chtěli západníci financovaní z Bruselu zničit. Za v uvozovkách pár drobných by podle not z Bruselu měly být běloruské podniky rozprodány západním firmám nebo zlikvidovány. Po odpojení od společného trhu s Ruskem a dalšími postsovětskými republikami by je čekaly velmi těžké časy. Zde je nutné připomenout, že většina postsovětského asijského trhu rozhodně nejsou žádné žebrácké státy. Na tomto území se těží téměř celá Mendelievova tabulka prvků. Některé z těchto středoasijských států mají na to, aby do svých nemocnic lákali na lukrativní platy západní lékaře, aby ty jejich učili nejnovějším léčebným postupům, a rádi tam jezdí nejen čeští, ale i němečtí a američtí špičkoví experti. Pro objektivitu bych chtěl dodat, že v Bělorusku se samozřejmě objevily obavy i z divoké privatizace ruskými oligarchy. Ti mají z dob Jelcina bohaté zkušenosti a někteří i taková pěkná jména, jako třeba bankéř jménem Wechselberg. Bělorusko zkrátka stojí na křižovatce. Jedno je jisté, cesta směr Majdan a ukrajinizace je ta nejhorší možná. My budeme Bělorusku držet palce, aby si vládu věcí svých sami uspořádali bez vlivu vnějšího. A ještě tady máme jeden komentář od doktora Ivana Davida s názvem Navalny v elitní nemocnici a Assange v kriminále bez přístupu ke kvalitní zdravotní péči. Ani po v Německu opakované sérii laboratorních vyšetření zatím stále není známo, co u Alexeje Navalného způsobilo metabolický rozvrat. Tým ošetřujících lékařů z berlínské nemocnice Charité oznámil, že nalezl ve vzorcích tkáně ruského opozičníka stopy inhibitoru acetylcholinesterázy.
Spolková vláda toto zjištění podle švýcarského listu Neue Zürcher Zeitung použila jako podklad pro šíření nepodložené fámy o otravě sarinem nebo nervovým plynem VX. Dovolím si pochybovat, že by Navalny i přes péči ruských lékařů přežil útok chemickými zbraněmi. VX je nervový jed, který pro účely výroby dnes již zakázaných chemických zbraní vyvinuli britské vojenské laboratoře. V případě útoku sarinem, který v roce 1994 použila v tokijském metru náboženská sekta Om Shinrikyo, by Navalny zřejmě nebyl jediný, kdo by skončil na jednotce intenzivní péče. Pokud by němečtí lékaři měli důkazy o pokusu zavraždit Navalného chemickými zbraněmi, bylo by podle úmluvy o zákazu výroby, skladování a použití chemických zbraní povinností německé vlády neprodleně případ předat Organizaci pro kontrolu zákazu chemických zbraní OPVC, což se zatím nestalo. Může to mít celkem prosté vysvětlení. Inhibitory cholinesterázy jsou i součástí farmaceutických výrobků, například neostigmin se jako účinná látka používá legálně v řadě léků nasazovaných k obnově přirozeného svalového napětí. Tyto preparáty bývají podávány i pacientům, kteří jsou probouzeni z umělého spánku nebo odpojování z přístrojové plicní ventilace. Podle ruského deníku Novosti byl Navalny během hospitalizace v Omsku v komatu napojen na vnější podporu dýchání. Zvláštní je i fakt, že v případě Navalného nejde o jeho první zdravotní problémy, které jeho tým označil za pokus o otravu jedem. Podle ruské agentury TASS už bylo Navalného spolupracovníky v minulosti třikrát oznámeno, že má zdravotní potíže poté, kdy se jej někdo údajně pokusil otrávit. Psalo se o tom v ruském tisku, ale západní sdělovací prostředky kauzám nevěnovaly v podstatě žádnou pozornost, možná proto, že Navalný přežil. Nabízí se však i vysvětlení, že v minulých případech nikdo nepotřeboval mediální pozornosti v uvozovkách přebít informaci o odposleších, která proběhla médii. Na nahrávce prý běloruská policie zaznamenala konverzaci opozičních předáků, kteří se dohadují o tom, jak by pro zvýšení účinku na veřejnost bylo vhodné otrávit opoziční prezidentskou kandidátku Světlanu Tichanovskou. Zamýšlené oběti politické vraždy, která měla být svedena na úřadujícího prezidenta Alexandra Lukašenka, záznam při výslechu přehrála běloruská policie. Neprodleně po skončení výslechu opoziční kandidátka i s dětmi uprchla do Litvy. Odtud vzkazuje, že už nehodlá kandidovat, protože má údajně politiky dost. Navalného kauza nyní plní stránky především západních sdělovacích prostředků. Ty současně dlouhodobě ignorují otřesné podmínky, jimž je vystaven jiný významný opozičník, dokonce západního původu, zakladatel Wikileaks Julian Assange. Je po mnoho měsíců držen v britském vězení v podmínkách, které mezinárodní právo označuje termíny mučení a nelidské zacházení. Je mu odpírána řádná lékařská péče a podle svědectví jeho rodiny je svými vězniteli držen na drogách. Assangeho právníci na podzim zveřejnili informaci, že je jim bráněno v neomezeném styku s klientem, což britské právo zaručuje každému obviněnému nebo podezřelému. Podle jejich zprávy, které západní média nevěnovala příliš pozornosti, je Assange týrán hladem. Odpírání jídla je vyšetřovateli používáno jako nástroj nátlaku na vynucení informací z Assangeho. V prosinci loňského roku, tedy ještě před Brexitem, kdy Británie ještě byla členem Evropské unie, jsem na plénu Evropského parlamentu jménem frakce Identita a demokracie navrhoval, aby Europarlament projednal situaci Juliana Assangeho spolu s kolegy z frakce.
v níž působí i čeští europoslanci zvolení za SPD, jsme navrhovali rezoluci požadující, aby neprávem vězněnému australskému novináři Británie neprodleně zajistila všechna práva, která mu zaručuje Evropská úmluva o ochraně lidských práv, tedy především právo na spravedlivý proces, včetně práva na plnou spolupráci s advokáty, okamžité ukončení Assangeova mučení a používání drog proti jeho osobě. Náš návrh zablokovala pro unijní většina europoslanců z frakcí socialistů, lidovců a Renew, v níž působí členové vládního hnutí ANO. Alexej Navalný dělá odhalováním finančních machinací v ruské vládě a v ruských podnicích užitečnou a záslužnou práci. Neméně užitečnou a záslužnou práci však odváděli Assangeho WikiLeaks odhalováním válečných zločinů páchaných vojáky US Army. Jestliže chce německá vláda podle vyjádření spolkového ministra zahraničí Heiko Maase navrhnout Evropské radě uvalení dalších sankcí na Rusko jako reakci na zatím neprokázaný pokus o otrávení Navalného, měla by EU stejně tak uvalit sankce i na Velkou Británii s cílem donutit ji v Assangeově případě k upuštění od aktivit, které jsou jinou formou justiční vraždy. Tolik celý komentář. Vážení a milí posluchači, to byla poslední zpráva z dnešních bleskových zpráv ze studia Kladno, odkud se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů. Mějte se fajn a brzy naslyšenou.